Lásko, ty jsi mi poslal o srdíčkování nebo něco? Zlato, ty jsi mi poslal o srdíčkování. Jo, že tam mám něco od tebe, jeden coin. Denisko, děkuju. Já jsem se dál vyšel, že tím něco. Co? Ale si to do něj se vyšlo. Nejde. Ta u největší, co pouze byla. Taky byla pěkně drahá. Skoro 700 let. Slušný, co? My jsou nevící, za pěkně tisí. My jsou nevící, no. Co? Vydržte, jako koukám, jsem nedala ještě sledování tady. Tady. No. Vidíte, už mi to nebude ani nabíjet, super. Se mi to nechce ani nabíjet, prdele, to je v hajzlu. Děkuji za zrcátko. Děkuju, zlato, to jsi nemusel utrácet. Honziko, vydělám ty zapečené těstoviny, víte? A tak se nějak mi nestojí dobře. Statifony. Natalia, děkuji. Děkuji, Denisko. Jdi mi vařit. Co pak vaří? Zapečený těstoviny, ale pochču se asi brzo. Ahoj lidi. Ty jo, tady vypadám jak mládě. Tady vypadám jak dítě, lidičky. Děkuju, Peťulko, Denisko. Spajky, děkujem. Já nevím, jestli ti slyšej. Děkujem. Žanetko, děkuji. Niko, děkujem. Vítěz from Varga, díky. Sabinko, děkuji. Pojďte líčky, pojďte to pořádně nazdílet. A jedem bomby. Nic, nikdo nepsal. Tak jestli nepíše zakázaný slova, Renátka. Je. Prosím to zapni. Prosím. Niko, ahoj. Tady samý holky, to je hrozný. Čekám, až se vaří ty těstoviny, abych je mohla dát zapéct. Simčo, děkuji, máš follow. Zlato, ano. To máš tolik bodů za to, že jsi poslala ten nějaký dárek, co neznám. No, to zjednučuje cenu. Ahoj, Spajky, já jsem si těšila, že musím pracovat, budu tu omezeně v pohodě, no jestli to má Honza zapnout, ale si jo, viď. Ale co se to s tím stalo? Vlastně to zapni, je hotovo. Lidi tě chtěj. Děkuji, zase rdy růžičky, jste super. Snažím se ještě dělat sledování, ale vařím, tak nemám čas, čím budou zapečené. Smetana, vajíčko, jak se dává, sýr gouda a párečky tam nakrájený. Těstoviny, co zbydou, lidi, tak to si můžeme pak dát s něčím, co zbydou ty těstoviny. Děkuji všem.
Děkuji, Denisko. Ještě to Honza nezapnul. A nevím, proč to mám tak křivý, ten stativ, ty. Já si, jakýkoliv stativ si koupím, ty vole, tak je křivý. To je hrozný. Nemám ho tam furt, lidi, toho Honzu. Lidi, potřebuji 4000, děkuju, 900 coinů na to, abych byla v žebříčku, no tak to nedáme, jako. Zase ty fake účty, hej. A to tato už je dost hnusný, co napsal. Že jsem černá ovce rodiny. Musím dělat lidou kam, lidi. Jsi taky zlato? Já tady mám. Co? Ale já vám pokoukám, že mám tu od tebe. Co jsem si koupila? To máš vlastně od tebe? Tady tu mám lidi, co jsem si koupila. Včera jsem si koupila. Jakou zlatí? Tak, já mám se ledovou kávičku. Já můžu víc, cukr. Se koukám, co jsi dostal od něho do univerz. Milonkový cukry, proč tě nemůžu sledovat a háže mi to něco anglicky? Jako vyři to s ní. Já jich chci dát sledování a háže mi to něco v angličtině. Ale... To mě jako neznáší, nebo co proti mě má? Já ne, tady sleduju. Koho? No ale co ona proti mě má? Rozhnusný jako. Co? Neliso, vítej. Ahoj. Děkuji, Martina, díky. Tak se máte dneska jíčky. Teda, a kuřecí maso bys tam ještě dala. Nemám kuřecí maso, mám párky. A co jako tak nebude kuřecí maso? Kolik tě, ty vole, představ si, že ve 30, to jako nevíte, nebo co? Máš odběr, dá. Komentář. Odběr? Jo. Tak se máte něco. To je jako špatně, že tam nedám lidi jako kuřecí maso, nebo co? Párky jsou stejný. A jak Meliso, slyšíš mě dobře? Mě hodně lidí psalo, že jste slyšel blbě. Protože máš pojebanej telefon. Musíš se koupit novej. To musím u paušálu zařídit. Jinak David mi nevrátí ten iPhone, jo? Psal Láďovi, že mi ho nevrátí. A mě, že já mu byla... Je, lidi, já mu něco řekl a mám na to i důkaz video. A mě, že já jsem byla fair a věci mu po Láďovi vrátila. A jsem taky ty věci... Taky jsem mohla být svině a ty věci si nechat. Taky dobře, smále. No tak to nedáme. To snad, no. No já to nedám, vy jo. Tak dám se 40 lidí. Pojďte lidi. Pojďte ještě 10. 10 lidí. 9. Hodem. Jedeme. Děkuju, holky. Ještě 6. Milánkovi, super, děkuji. Lovenko, děkuji. Děkuji, Natálko. Ještě jeden, prosím. Děkuji. Ještě jeden, ještě 6. Děkuji za splněnou výzvu. Pravěnko, děkuji. A to tady nazývám nějaký vládnu. Tak, kde jsi tam dátla? Tady se jeden se má. Děkuji moc. To padá. Jen důlko, děkuji. Děkuji vám, lidičky. Tak jsem okolem lidí konečně. Děkuji.
se stylem. To je to, co nejvíc nás dělí. Děkuji za svůj chválu. Už by pojebaná, když jsem hloukal. To tady jde otevřít, lidi. Au. Ještě to otevřela, schle. Láska moje. Cože? Nechápu. Pražák. Je to mi. Co? Nechápu. Dík. Co? Čekám, děkuji. To píš ten zbytek z té pechovky, já se tam už nevejde. Tak se tam zvedají ty ledy, to je hustý. Počkej. No lidi, je to prasárna, no. Veď? Jo. Teď prčko rozmíchat? Národí. Teď tu, děkuji. To radí. Dneska mě jsou ještě to radí. Jdem ty lejky. Dobrý výzvoj. Já už s Davidem dávno nejsem, ale to je jedno. Jste opožděný. Čau ti, milky, vítejnou. Pojď tady, mají bude 30, jo. Moje rodina mě nemá do čeho co kecat, to je můj život, tak já si ho udělám. Takže jako nedělám ostudu nikomu. Co? Dobře. Je. Yeah. Větší teď tím dávaj sledovanost, ještě větší, nic dělí teď už. Ahoj, loufasy! Melonku, víc úplně děkuji. Pojďte líčky, šiště zjí. Dobré. Dobré. Pojďte vás splní dostat. Honem, ještě kousek, prosím! Honem! 4, 3. Nevadí. Ale já se z toho nevšimla, Martine, já vařit, víš, já odbíhám k plotně. Jakou tutoriál? Jakou všem? Já pomůžu trošku s těma lajkama. Ahoj, Dášo. Jaká holka si myslí, že tady podvádíš? Ale podvádíš celá to tam nic? Konečně jsi to opravila, Melonkový cukre, děkuju. Ta holka, tam je psala. Tam je napsala, že mě viděla na seznamce. Tak jsem napsal, že nemám. Pak mi něco napsala, něco já nevím, jestli asi se nechci psát nebo něco takového, tak jsem napsal, že nechci. Ona pak psala škoda a tím to hasne. Ale ten zbytek konverzace... Já vydržte, já ještě odeberu moderátora. Tak, to je vymyšlená konverzace. Bohužel je to smutný, ale musím Petě zajít odebrat moderátora. Je mi líto, ale bohužel. Veď. Tak já nevím,
jestli mi chtějí dokázat. Jestli si myslí, že jak v nějaké konverzaci se to rozejde, tak mají díky moc za hraní. Spajky, děkuju. Já bych klidně mohl zveřejnit její Instagram, aby lidi viděli, jaká píp to vymýšlí. A jako je hodně lidí tam, když si podívá, že těch komentů tam píšu, že to je vymyšlený, že to nepoznání, to je udělaný. Takže tam jsem ochotná tu těsto, nebo jsem už to konečně, to můžu dát za pes, že za pečí brambory trvají, když se tam večer. Pečí bude mít taky ode mě domácí jídlo lidí. Au. Děkuji vám. Ale tam mě udělal takový fake konverzací, už to neřeším. Gratulujem. Děkujem. Já jsem schválně to na Instagramu, jsem našel tu holku, co mi to psala a ukázal jsem to Ádě. Tam viděl jenom, že jsem napsal ty dvě odpovědi, že nemám, že nechci. A... Takže odlejte lidi tu vodu, abych to mohla dát do té místy za té kaci. Nechceš pomoct? Buď tě ofasy. Ani to je po vás, pravdu pán, bych chutnal od taká strolet, odlejím tu vodu. Čekaj, Vachra, drž tu zásuvku. Takhle. Díky, já to odlejím to s pánvičkou. Já vím, pokličkou. Já bych ti to dělal. Já vařím dnes. No tak bych ti dělal pomoct, odlejím. Ty jsi vařil předtím rezervu. Tak ať je to fér. Ať se to střídá. Děkuji pěkně. Teďka do kavaří. Nika, děkuji za mávání. Tak, super. Díky, prosím, za zpěstu. Chceš pomoct mi dělat? Kino, děkuji. Chceš pomoct? Vařím já. Chtěl bych ti to na pomoct dát. Vařím já. Prosím. Dobře. Rychle s ním jídla lidi. Co? Rychle s ním jídla. Jo? Mhm. Aha. Tady mám teďka čas. Pojď, aby si vůbec najedl, že jo? A potřebuji, aby se vůbec najedl. Jedenáctý. Dáme to lidi. A tady taky, tady ještě 9. 9 lidí, pojďte, snažte se. Když vítám, až u sebe poprosit mamkovýho cukra, aby vrátila své hledání. Já nevím, se kyně. Já jsem jí hodala už. Už mi to šlo jí hodat. Jo? Jo, už to asi opět. Mamkový cukr, až pak hodat se sledování. Ona už to, mně se líbí totiž na tvoj, počkej. Mně se líbí totiž na tvojí profilovce ty růžový vlasy. To jsou fakt super. Nevadí. Ty růžový vlasy, co máš na ty profilovce, jsou fakt super. A hlavně, mý lidi jsou melonkové, takže ty on se... On je Mikula, vítej kámo. Mý lidi jsou melonkové, takže se k nám hodíš. On vítej, včera jsem viděl, jak si poslal univerz. Zabijáku. Hejte lidi, jedem bomby. Já ti pak, až tobě stydne, miláčku, já ti dám pár suchých těstovin. Suchý těstoviny pejskové můžou. A páreček ti pak dám, on myslím, že ani kuřecí není, si vezmu. Já Aneško, děkuji. Já si myslím, že kuřecí ani nejsou. Já se podívám. Děkuji. Aneško, děkuji, matko. Já tě nepíšu. Mám takové páračky prostě, no. Děkuji za to. Vepřový jsou, takže to může. Ale Ondy mi kolo, díky za motýlky. Vepřový můžeš. Díky Ondy. Takže to mi někdo chtěl splnit sen. Palmíku, díky.
Lidi, viděl jsi někdy slunce při západu? Já bych to chtěl někdy strašně vidět. Já moc nevím, jak to vypadá, já jsem to nikdo nikoho neviděl. Niko, děkuji za osvědčování. Luci, děkuji. Jo, Lucko, děkuji za sledování. Děkuji za osvědčování. Pět tisíc, to už je příčku, to je hodně. To je dost. To máme co dělat, lidi. Děkuji za sledování. Děkuji za činky. Pěkno za tvému kusu. Děkuji. Tak snažte se o dělky. Děkuji za vítězství. A hlavně on dymu. O dělky asi zatknu. Pojďte lidi, snažte si u hádavky. Pojďte lajkovat. Počkáme, jestli bude výzva. Moment. Jsme tady neukazovali cíl. Už teď. Lajkujeme. A u hádavky to samý. On tedy díky za motivací. Děkuji. Luci, děkuji za míče, za gamepad. Dobře, díky za čičí. Ne, nemluv, lásko. Mluví pět mikrofon. Proč? To tady má cenu mluvit. Ale má. Díkuji za promočení myši. Lidi, pošlete na Vádovce něco velkýho a začne mluvit. Začnu mluvit jenom za planetu, takže dvaj snů. Za planetu. Můžu se mluvit kam vážně. Takže dvaj snů. Protože to nevím, jenom nepošle. Díky. Budu dělat jako, že tady tebou plné dělej, jdi. Niko, děkuji. Ale... 3 sekundy výzva. Tak ne. Ofa. Se díky. Už nejsi u adulty. Tam nejsi kašlu. U mě není nikdo, no. A jako asika. To bylo ještě. Čekaj, tady ne, tady to. Ne, je to. Tady nemůžu. Děkuji za osvědčování. Proto já to můžu v kus klidem vypnout lidi, když máme taky byt. To je nejlepší. Máte už. Že už mi to je jedno, když tady nemám ani lidi. Nelajkujou nic, tak je mi to jedno. Tady dělal nějakou přestřelku. Jo, vy nelajkujete a neposíláte dárky, dokud to už se chovám kopí čarupně. Dík. Aspoň tady mám šlapku, děkuju šlapko. A jak se chováte vy, co si děláte tady ty fake účty? Vy se chováte o hodně líp, že? Jasně. Tak až se znovu tady kvůli vám říznu, tak se budete divit. Pak chci vidět, kdo z vás bude tak chytrý a zavolá mi sanitku. Pomalu mám, jo? Víš, že mi to je jedno? Ale mě ne, láska. Ale mě. No, už tam dávám.
Jako Kristý, aspoň někdo, když na mě všichni serou. Se to taky, co se týká dny, koli budu pamatovat, ale příště ještě žádnou pozvánku nepošlu, káma. Můžeš si možná tak od nimi kolo vlastně, já to řekl. Já jsem upřímný člověk a neberu si servítky. A co jsi se tím, co tady být, to je tvůj problém. Vydejme oba v Praze, tak se to můžeme osobně vyřídit. Není problém, já to klidně ti to řeku do očí, jako. Bojkoj, já s tím problémem mám ti to říct do očí. Minutu. A díky, Kikiš. Ještě tě mám tu Kikinku. Díky, Kikčo. Kiki, poslala bys mi planetu. Děkuji, Georgíku. Říkáme k Honzovi lepší. I jo, to jasně. Děkuji za svičkání, Georgí. A že vy jste všichni po mně otravovali. Chtěli jste po mně ty vole streamy vařící. A teď, když mám vařící stream, tak na mě serete. To je taky dobrý, ty brďo. Vy nejdřív mě otravujete. Píšete, jak chcete vařící streamy. A pak ty pičo, když udělám vařící stream, tak na mě serete všichni. To je super, fakt. To je pecka. Tak já už taky vlastně nevím, co chcete. Jako holky. 10 sekund. Ty brzo chcípneš. Buzerante. Tak mi to nebejdu dopsat, že už jestli mi už umřel pes. Pičo ty vol. Jdeme ti na tom. V klidu, Rikoušku. Gratuluje. Já ti dám, jako no, to poděkuji Kristýnce, ta jediná. Kristýnka jediná na mě vesere. Veď, Kikuš. Já ti dám, Vicky. Miláčku, já ti dám páreček. Jsou vepřový, takže to můžeš. Teda můžeš kuřeci. Pojďte, jdem ty lajky. A jo, vlastně mě neslyšej, takže tím líp. Aha. A vypěl si vlastně mikrofon, takže super. Tím líp. Klikáme ty lajky. Jdem tapping. Pokračkáme na výzvu. On zabenový šepoholek, no to čekej. Jestli by byl tak zlej, tak schopný mi vzít práci, tak ty vole, bych asi ani s ním nebyla. Co bych teď dělala? Takhle vám to řeknu. To já nevím, co se ti honí hlavou. Kiki, děkuju. No, aspoň někdo. To máš za to lofasy. Děkuji, Péťule. Vítej u nás, Péťule. Tam k ním nechoď. Tam je moc namnoží, no. Péťule! Děkuju, to jsem ti já poslala včera, viď? Děkuju. A nemusíš mi ty dárky vracet, co jsem ti včera posílala. Já jsem to udělala ráda, aby lidi viděli, že taky posílám. Děkuju za jeřába papírového. Mít za tý komentáře, tak vám dám to. Co to dělá? Tak se to říká hlasování. Mě zajímalo, kolik lidí viděl silnici při západu. To asi bych řekl nejmín posílaný gift. Tak jak planeta, taky se nikde nevidíte. Pečule, děkuji, ale neutrál se ti. Děkuji, Fasu. Já jsem šlapka, dobře. Tak jo. Když si to myslíte, že jsem šlapka, dobře. Takže si s nějakým klukem napíšu píčo, vole. Hned neznamená, že podvádím ty, vole. Zatom. Tak pardon, já nemůžu za to, že mý fanoušci jsou i kluci. Sorry. Jdu. To mi pošlu možná taky kytky nahrál blbečku. To nebylo furt dokola, že ty vole, jestli byš umřel pes, bičo, vole. Přehánějí tohle, to fakt, ale. Přehánějí, no. Jako do mýho psa si to navážet nepůjde, já si myslím, že na, no, tady máš. Martinko, děkuji na otázku. Já si myslím, že oni velice dobře postarali. Tady to jsou vepřový párky a ty může. Lejte s frumvarga, díky. A jsou ty párky strašně dobrý. Děkuji, DJi. Zdár. Ahoj, Terezo. Ahoj, kočko. Vařím Terezo, víš, Péťule. Lásko, děkuji, Péťulko moje. Já nevím, co se děje poslední dobu s tím stativem, ale mám to na křivo. Čau, Georgi. Není ty vole, a co asi jinýho dělám, než bych vařila? Vaříš nebo co?
Tvoje Terezo, ty máš otázku, píčo, ty jo. To je moc na mě. Co bych asi dělala? Hrála si tady se surovinama, ne? Ty vole. Jakou, Georgie? To jsou otázky toto. Pojďte, klikáme ty lidi. To jsou pojebaný otázky, tohle fakt. Škoda, že nemáme už podívat za sebou výzvu, lidi. Teď ještě dám pak párek. Kámo, ty jsi kráva a ty jsi píčo. Tak co? Ale ty si asi kladeš o to, že ti nebudou vráceny prachy za odběr a že tě bloknu. Za kolčíka. Ty si o to koleduješ, holka zlata. Ještě 11 kolečíků a stavu žebříčku. Jako sorry, nebude mi lidi tady nějaká holka, co mě ani nezná. Odběratelka říká, že jsem kráva, jako. Jan Janoš, díky za hostičko. Já jsem kráva, ty si píča, vole. A jebeš každýho na potkání. Ne, zeleně nebude mít. Víte, hostičko. Ještě 50 sekund. Děkuji. Tak se podívej, jak se chováš. A jak já se chovám, ty vole, že ty mi napíšeš čau. Já tě slušně pozdravím a jdeš do mě bomby, to ti přijde normální. Tak a sorry, jako že neděkuju za dárky, ty vole, že tady potřebuji uvařit. Ne, to je fanbáka, díky. Martinko, děkuji. Ale ty jsi napsala vaříš nebo co? Tak co ti na to mám jako slušnýho odpovědět? Když se tak blbě zeptáš. Děkuji všem. Na to nejde nic slušnýho odpovědět, když se tak blbě zeptáš. Děkuji. Maška, děkuji za tiktoky. Niko, děkuji. Děkuji, Kristi. Děkuji za tvojně, Jana Janoš, díky. Moje co, děkuji za motýlky. Říkám jako, že nevařím jenom, že vařím jenom pro sebe, ale celý to nesežeru, ale to je jedno. A proč zase začínáš? Tak asi. Ivanko. Niko, děkuji za parfém, Martinko, děkuji. Pojď to nejpad. A mohli byste tady se zvednout náhodou. Dostaneš, Riko, neboj. Dostaneš páreček, jo. Martinko, děkuji. Neboj, dostaneš párek. A posledně to přijímám, pak už budu špinavý ruce. Ondy, nechceš tam něco poslat, tak se vysvítil no, náhodou. On určitě, prosím, tělo mi taky co pošle. Jenom protože já mu nikdy neposlal nic na streamu, tak tady to mám. Tak sorry, Ondy, že já nemám peníze, no. Já se přiznám, nemám peníze, já se to nestydím to říct veřejně. V dnešní době to není jednoduchá situace. Každý nemůže být tak bohatý, jako je třeba tady nebo Fize. Bohužel. Děkuji, Lilo. Tak, já to posypu dalšími těstovinami. Martinko, děkuji. Za notičko. Lenu, děkuji. Mám čistý ruce, kdyby vás to zajímalo. Vy se něho zaštítil, tak to jíst nemusí. Jako. Ale ne toho. Mám čistý ruce, to potřebuji tedy narovnat. Srovnat. Toužičkou to moc nejde, jak jsou trošku víc uvařený ty těstoviny a lípy. Ano, děkuji za sledování, ano, děkuji. Zdeníčko, ahoj. Zdeníčko, děkuji. Děkuji, pojďte, lajkujeme líčku. Lajkuji. Fale, děkuji za sičkování. Tak už na té svýho někoukám, protože to nemáte. Vedeš? Tak chodě ručit na ty debilní profily, tak to fakt tady radši se usoustředí na jídlo. Víš, jaký pojebaný TikTok. Tady by bylo za mě nejlepší, kdyby ho zrušil i tady jako v cizině. Aspoň by nebylo tolik hejt, protože tolik hejt já na YouTube nemám, jako co tady na TikToku. Lenu, děkuji. Jako sorry, viděla za mě, by bylo super ten TikTok zrušit, protože... No, ty šikany tady jdou s nadíčku. Jako já si ty prachy na tom YouTube jako viděla. Protože mám lásky, který na to YouTube koukají rádi. Prostě dělám, já to řeknu jednoduše, já prostě dělám zvláštní tvorbu, co tu ještě nebyla na tom YouTube. Asi tak to řeknu.
dělám tvorbu, která tady ještě nebyla. Díka, děkuji. Takže neznám českýho youtubera, co by natáčel hauly. To fakt ne. Pojďte, klikáme. To opravdu neznám. Škoda, že zase bez výzvy. Nevím, co s tím je, že nejsou výzvy. Šlo na nás. Líbila jsem s váše, děkuji za sdílení. A mě není fér to, že tu šikanu schytám na TikToku pouze já, jako. To fakt není fér to. Matičko, děkuji za orgé. Děkuju. Vítky, děkuji za milutě. Ty, ona čet lásky dostala. Hezky pěkně. Těstoviny uvařila hodně, ale to nevadí. Já miluji těstoviny i suchý, takže já si dám hodně i suchý. Karolina, děkuji. Ano, děkuji za osvědčování. Janulinko, děkuji za osvědčování. Matičko, děkuji. A děkuji za opět. Nikko, děkuji. Děkuji, Anulinko. Děkuji, Martin. Luci, děkuji. Děkuji za srdce na dlaní. Melankovičko, děkuji za růže. Honza Lališ, děkuji za činky, kámo. Díky. Míško, děkuji. Třeba do vaří, zapečím těstoviny. Gratuluji. Srky tvojka, děkuji za konfety. Láska, děkuji. Mám ti to přijmout? Tak lidičky, pojďte se snažit. Pojďte se snažit, je vás tady 1600, tak pojďte klikat. Tak tady klikáme. George, díky za ušly. Děkuji za ty díťoky. Děkuji. Děkuji za pandu. A pojďte nám týkat, počkáme si na výzvu. Teda jestli bude Anička Kapi, děkuji. Ale výzva. Bude násobek, jo lidi? Zatečím, že se mi bych si pýtala taky. Co tam vím? 13 lidí. Tak ne, 13. Pojďte ještě 11. Kolik lidí na to se nemusí to Hansbody vyjít? Já chci. Pojďte, 10 lidí. Majko! Díky, Majko! Ondy Mikulo! Děkujem, pojďte lidi, splníme to. Pojďte, hype. Ondy, díky za ružičku. Majko, děkuji.
Máš je tam? Majka, Ondyho? Nemám tady Ondyho. Je tam? Já poslal ložičku, nevadí. Mám tam jenom Majka. Díky, Majko. Díky, Péťula, díky, Majko. Díky, Inmolková. Klikáme. Děkuju, Majky, no. Moc děkuju, Majko. Veď Majka, tyjo, tak nevím. A Péťuly, Kiki, tak nevím. Klikáme, klikáme. Děkuji, Ondy. Děkuju, starší. Tím jsi to u mě vyžehlil. Já si nechám zašlovat inspirovat, ale děláme teď taky. No víš, no. Tím jsi to u mě Ondy vyžehlil, děkuju. To... Majko! Tak co, dej za bomby s těma růžema, zlato? Majko, totiž mě dostal lidi znova zpátky moderátora, viď? Tak to jsme háj. Majko, Ondy! Lidi, pojďte! Tady posílali stejný počet motýlku jako Honzovi, děkuju. Sice tam máte nejlepší donátor tady, jo, ale pojďte. To dáme. Ne. My se nevzdáváme, lidičky. Teď se nedívám, takže teďka nevíš. Koja? Kotkovo. Jo, nevím. Jan Janoš. Já se teď nemůžu dívat. A takový ti, Majko, posílat. Já se teď nemůžu dívat. Děkuji vám, Majkino. Kolik je, Majko, těch růží? Zlato. Lidi, pojďte, to dáme. A kdyby mi chtěl někdo fakt udělat radost, tak může cílit. Majko! Děkuji za korunku. Lidi. To už potřebujeme aspoň. Majko, už jsi modrej. Potápeň s velibami. Majky, no tak kolik je ještě růží? Jo, tak to je síla. To je síla, lidi. Teď dostáváme rost. Ale... Majky, no broučku, tak co děláš? Jo, to chci někomu rozdělit lidi hned. Zlato, děkuju, moderátore můj. Já doufám, že to u tohohle účtu máš moderátora. Jo, máš. Já se pěnám, jestli můžeš všechno. Tak, můžeš i blokovat, Majky. Můžeš i blokovat. Já tady nemám žádný blázen. Ty pičo, kolik, tak kolik jdeš těch růží, Majko? Kolik jich tam má? 700 a jede to dál? Lidi, pojďte. Simonko, děkuji. Majko! On furt jede dál. Za chvíli bude 800 růží. Pojďte, lidi. To otočí. Ty vole, on jede dál. Ty chceš dát tisícovku, Majko, ne? Pojďte, lidi. To dáme. No, to určitě dáte. Lidi, snipe. Pojďte, snipe. Malá, děkuji. Malá, nevím co. Malá. Majko! Malá, pojďte, lidi, snipe. Tak kolik pak tam jdeš těch růží? Lidi, snipe. Pojď se, pojď sem. Rychle, pojď sem. Jo, škoda. Majko! Ty vole. A on furt jede. Hezky pěkně, no, Majka. Tak co mu je? 1017. Ty jo, lidi, teďka jsme dostali. Majkino, zlato, děkuju. Teďka jsme dostali. Tak to pojďte. Telefon, SMSka jsem v žebříčku. Jo! Je potřeba potápení s velibami akorát, aby jsme byli v žebříčku. 94. Děkuju moc. Vám se líbí moje vaření, že jo? Že se vám líbí to, že vařím, že jo? Klikám na sdílí na lidi. Jo, teď jsem se ma... Ty jako teď jsem se malem řízla. No, tak dávaj bacha. Jak mám dávat bacha, Majko mi dává šoky. Lidi, pojďte klikat a sdílet. Niko, děkuji. Pojďme na hypova žebříček. Děkuji. Jitko. Jitko, to... Děkuji vám děkuji. Moc. Majky, a chceš říct tajemství, když mi pošleš planetu? Tak až budeš v Česku, tak se s tebou sejdu osobně. Natočíme video na YouTube. Co? Nebo na Slovensko. Ne, on stejně Norby má jet do Česka, vezme s sebou prej to, Majka. Elo, děkuji za to. Hele, když mi pošleš to... Děkuji.
Planetu Majko, tak spolu natočíme video na můj YouTube kanál. Vidíte, jste skvělý. Vidíš, tam má Majka a Ondyho, můžu to dát. Ondyho už tam nemá. Ne. Kecáš, já už ho tam nemám. Ale výzva lidi. Lajkujeme, sdílíme, jedeme bomby. Lajkujeme, sdílíme, jedeme, ty vole. Tak to nedáme. To je kolčík, no a něco. No, 14 koblih. A já to děkuju. Au. Ženinko, děkuju, kolik posláš rožiček. Kdo? Ženinka. Neznám. Fian to jednou už, jo. Pojďte. Děkuju. Prosím, už jsem 94. Děkuju. Ještě kousek. Děkuju. Nesplníme. Ahoj Martinko, neutrácej Martí. Martí Broučku, neutrácej, my to nesplníme. Máme jenom 247. Pojďte, pojďte mi splnit výzvu. Prosím, no tak. Ještě kousek Péťule, děkuju. Ještě 110, 100 bodů. Elo, děkuji. Jo, jo. Děkuji pěkně za konfety. Lidi, cíleček. Děkuji za pusinku. Pojďte, cíleček. Cíleček. Pojďte, cíleček nás posunul hodně. Jedeme, dárečky. Děkuji za parfém. Cíleček nás posunul hodně vysoko v žebříčku, lidičky. A mě planeta. Planeta by mě pošoupla hodně daleko. Děkuji. Pojďte, lajkujeme, sdílíme. Děkuji. Gro, děkuji. Krišto, co? Dobrý večer, Peťulko, děkuji za dobrý večer. Pojďte lidi, jdu tam naházet. Pojďte. Niko, děkuji. Pojďte lidičky, to dáme. Luco, jedeme, jedeme bomby. Máte všichni follow. Prosím, jedeme něco velkého. Konfety, korunka, děkuju. Já jsem 82, děkuju. Tak to nevím lidi, tak to zdáváme asi. Ty blbý. Ale my se nezdáváme. Dneska mi hodně pomáháte. My se nezdáváme. Majko, tu je zase ty růže. Majko! A co se jde ty růže, Majko? Honzo! Co mám dělat? Majko, jde zase ty růže! Pojďte, najdeme nějaký cizince lidi. Pojďte to nás dělat cizinců. To čekej. Majko, ty blázne! Pojďte. Majkino! Pojďte nás dílet. Dostal jsi dobrý večer. Ani nepoděkuješ. Děkuji za dobrý večer, Alenko. Mám tady Alenku, jupí. A ty mám Majka, takže máš smůlu. Alenko, díky. Majko, jde ty růže, jak dívej zase. Tak jo. 79. Děkuju. Já jsem 79. hustý. Lidi, prosím, snipe. Snipe lidi. Nežebrej, žebráku. Vezme mi ty viny. Nevezme. Vezme. Nevezme. Lidi, děkuji. Majkino, ty blázne. Lidi, teď snipe 10 sekund. Pojďte, to na snipe. Jedeme. Tanečníka, puka. Děkuji. Pojď to ještě. Pomoc, ahoj! Jo. Ne! Alenko. Alenko, ty svině. Jsme 96. už jsme v žebříčku. A teďka to jdem nahypovat. Majko, pomoc! No, Majko, už tam jde bomby. Ty růže, no? Ne. Lidi, pojď. Majko tam posílá ty růže. Čau, Moňos. Andro, děkuji. Pojďte lidi. Adelka nám dává, když to má, no, podívejte na to růže, už 500 tam má. Lidi, pojďte, to dáme. My si počkáme na to, tam nabouříme. Majko, kolik posíláš těch růží? René, děkuji za osrdíčkování. 75. Lidi, pojďte předeběhnout Adelku. Děkuji moc. Alenko, počkejte, já vím koho. Já ten můj doblás. Alenko, děkuji moc. Kde je Andy? Tak já mu ho pak vezmu, Andy, toho blázna. Majko! Ty vole, Jaguar. Děkuju za SMSku! Já jsem se dostala první, ty vole! Jaguar, to je taky blázen.
Alenko, děkuji. Děkuji, ke tu zavřičku. 93. lidi. A lidi, dávajte, tady je puka. Nebo puca. 68. Lidi, pojďte. 67. Tak cože? Počkáme na výzvu a pak to rozjedeme. Kdybychom dostali tady silnici k západu, tak jsem před Adélkou, lidi. Ne, já dostanu planetu a budete v píči. Děkuji, Alenko, za dobrý večer. Počkejte, za 15 sekund je výzva, ve 3:15 bude výzva, lidi. Cítím to v kostech. Pak splníme výzvu a je to naše. No to nebude naše. I když tam mají Majka. Majka, René. Majko by musel poslat aspoň víč, aby nás nedali. Tak pojďte. Není neříkej výzva. Dvakrát. To není výzva. Honzo, neříkej dvakrát. Ty vás zase těch růží. Podívejte na to plásata vpravo. Je to můj moderátor. Alenko, děkuji. Honzo, je to můj moderátor. Já dám tady asi Alence moderátor. Ale uklidni se, jo. Děkuji. Sorry, honzo. Alenko, máš moderátora, jo? A to dělá. To tedy tak. To jde do prdele. Tak já už kouknu, to je to samý. Děkuji za naši rozhodnice. A víte, že koncovi budu říkat veřejně, že hodně to jsou okromy. Majko, těch růží, ne? No je, no. No co? To je stávání. Au. Děkuji za já. Moc jsem. Pojďte lidi, snažte se. I když jsi do moderátora nechceš, ty jí chceš? Ne. Chci tebe? Moc jsem. Sorovi ty dostupné. Mhm. A koukej, to mi přeteče v troubě. Tak už to neplním. Potřebuju. Majkino, 1106! A ty jedeš dál? Děkuji, lidič, Mano. Majko! Marco, děkuji za četl hlasku. Ale Majky, já mám nápad. Neutrácej za ty růže, pošli mi planetu. Niko, děkuji. Pošli mi planetu a máme to v kapse, Majko. 77. jsme lidi. A dokud jde 65. Děkuji. Ten Majko jde furt růže lidi. Marcelo, děkuji. Já za to nemůžu. Majko, ty jsi blázínek. Marcelo, děkuji za ty růže. Ty jsi fakt blázínek, Majky. Děkuji za koblinu. Lidi, zatím vedem, ale pacha na ten konec. Má taky blázny pěkný, jak vy tady. Marcelo, děkuji za 59 růže. Niko, děkuji za bavčinu muši. Ne, mám tam svým moderátorem. Majko, furt jde. Těm Janoš, díky kámo. Majky, no, neutrácej už broučku. Majko, fakt už za mě neutrácej, mě to je blbý jako. Niko, děkuji. Mě to je fakt blbý, aby takhle za mě utrácel. To tě jenom poslat teda velký. To tam mi mohl poslat v planetu. A třeba mi ještě počnu. Lidi, 40 sekund, aby si čuměl, 70. Aby si čuměl, kdybych jí dostala. Co? Ano. Aby se smedělil. Majky, no nechceš těma růžema už brzdit. Lidi, je to napínavý. Je to napínavý. Čím on furt jde růže? Ty jsi hustej, Majko. Majko, můžeš se mnou si tam hočeš vyboj. Bacha na těch posledních 10 sekund. Přitáhni sem Jeffy Boy a pojedeme bomby. Ty tam někdo pošle bombu a jsme jí tady. Bacha na ten konec. Co tam bylo s Ondy, Mikula? Ondy, děkuju a Majko! Co tam dostává lidi? Já jsem dostala jaký zrcadlo a zlatý důl. Puko, děkuji za ty zrcadlo. Děkuju! A Majko tam furt jede. Jo! Lidi, pojďte tu nás dělat nějaký bázní. Počkejte, já tam mám ještě pár těstovnů, zakryj ty párky. Já potřebuji zakryj ty párky. Čus, děkuji. Potřebuji zakryj ty párky. Děkuji, čus, Lenčo, děkuji. Jako ty jsi to u mě vyžehlil, Ondy Mikulo, jako. Majko tam jede furt. Ty víč. Majko, neusnul si. Spíše se ho nebolí prst. Petr Buda, díky. On to mohl naklikat automaticky. Ne, lidi, to je hustý. Co, furt?
A já jsem dala do myčky těstovinu. On dá asi 2000 těch růžilí. Ty, ale to je těžký jak svině. Děkuji, že tě bude. Máš follow. Tak, už se to peče. Co? Už se peče jídlo. Dobře. Kulka. No, on dá 2000 růží. Ty píčo. Lidi. Marko, ty jsi hustý, hej. 60. Děkuji. 48. Co chceš? Ty vole, já to vydala ještě zbytek, ty smetany! 2020. Já to jídlo nedodělala! Já tam ještě musím dát zbytek smetany. 2020. Majko! Měla by se, co? Já tam dělal tu anketu. Já jsem to neviděl. Niko. Majko, tak co tady jedeš? On furt jede. Honzo. Nejdi, ten hajzdru, ten Majko. To víš, vrátila se moderátora, tak jsme si to vyříkali, viď? Lidi, kdo chce to, moderátora, tak cíleček, prosím, jsme se při západu. Ty si ty vole hajzlík. Vyhaď to radši, prosím. Majte lidi. Já se boj to tam dávat. Neboj. Já to tam, prosím, já se bojím, to je horký, ta trouba. To tam jede furt čum. Počkej. Odjede, ale podívej se! Markino! Lidi, pojďte tu na. Můžeš to jíst? Jo. Lidu, díky. Jsme dlouho neměli domácí jídlo. Pojďte, lidičky. Markino, ty jsi blázínek. To si snad vyfotím, ty vole. Lidu, děkuji. Já se vyfotím počet těch růží, hej. To jsem v životě ještě nedostala, jako tolik růží. Děkuji za sdílení, pojďte, přesně to. Já jsem rychle umět ruce, Majko. Pojďte tu na sdílení. Pojďte tu na zíle, co nejvíce lidem. Vydržte, já si rozčešu to. Já si potřebu rozčesat vlastně dětská moment. Jo. Lidi, pojďte to prosím na zíle. Co nejvíce lidem, to pojďte na zíle. A jedem to na Adelku. Vydržte, pojďte. Já si vydám vlasy z řebenu. Momentíče, děti. Niko, děkuji za dětí. Pojďte. Tato, ano. Co ten Majko? Už nic. A kolik tam dál? Nevím. Aha. Majko! Bolí mě už prsty. Majko, opět tu prosím planetu. Majka už bolej prsty. Co? Že Majka už bolej prsty. Majko, opět tu kikunon a další planetu. Míňas, díky za... Čičoky, pojďte lidi, pojďte to na sdílení. Já jdu, a hodně se posvěde. Pojďte někomu dám splnit cíleček to na sdílení, lidičky. Ať nás to posune. Ej, děkuji za konfety. To dáme, lidi, pojďte. Lidi, prosím, planetu. 69. jsme lidi, pojďte. A nezapomeňte, má tam Majka. Má tam blázen, takže bacha na ten konec. Eliško, děkuji za sdílení. Eliku, Kateřinu. Já chci planetu, prosím. Děkuji vám, děkuji. Já chci planetu, mama. Děkuji. Já první dávaj srdce na dlaní. Pojďte! Majko, prosím, planetku, Majky. Děkuji. Pomoc, děkuji, Terko. Lidi, bach na ten konec, přijde tam snipe. Přijde tam snipe, lidi. Tak tohle už přehnali. Hod zapíchá Adelu a jí mámu. Děkuju, Vojto. Lidi, bacha. Majko! Pomoc, Majky! Majko, děkuju! Kde je? 46. jsem. Děkuji za Honu za sne. Děkuji. Jsem 46. to se mi líbí, hej. Jo, 56. No a co s tím? Jeden, hajbíček. Puko, děkuji za parfém. Děkuji hlavně za tu honbu za snem. Pomoc lidi!
den, co nejvíc. Oni tam mají velký donator, já už tady nemám nikoho. Domí, děkuji za osvědčování. Boni, děkuji, Míšo, děkuji. Domí, děkuji, děkuji. Ale lidi, to jsme dneska napínali dole. Daisy, díky, máš follow. Pojďte, jedeme, prosím. Jedeme bombíky. Boyfriend stories, děkuji za srdce z prstu. Vlasto, děkuji. Janíčko, děkuji. Julie, děkuji. Kateřino, děkuji. Děkuji. Dominiko, děkuji, já vám pomůžu lajkovat. Děkuji za to. Majko! Já vidím, že tady pořád seš. Prosím, Majky, no planetu. Tady mám planetu. Majko, prosím, planetu. A oni se pojebou. Planeta je 15 000 coinů. Počkejte lidi na výzvu. Já vás tady počkáme na výzvu. Planetu! Doufejme, že ve 3.15 bude výzva lidi. Majky, prosím, planetu. Určitě mě neznáte, děkuji. Boyfriends, děkuji za mikrofon. Lidi, bude výzva. Lajkujeme, sdílíme, šup! Nevadí. Dáme bez výzvy a pak na to Majka vedle. Lajkujeme, sdílíme, jedeme bomby! Děkuji za zlatý důlucino. Děkuji. Pojďte, prosím, no tak. 52 jsme lidi. Jedeme, děcka. Děkuji. Žabko, děkuji. Jedeme bomby. Gabinko, děkuji. Dolešková, děkuji. Melinčátko, děkuji. A přijde ti do prdele, že párek nebo sýr je droga. Proč bych si mi upsovi dávala drogu, ty vole? Já už nemůžu! Tak to nečti. Lato. Ty vole. Ty to hajpat nemusíš, že tam máš dobrý donatery, ale co já jako? Jakou? Tu kytičkovou. Ale v klidu nečti to, lásko. Ale to se jde o mýho psa. Já vím, ale jsou vypaklení, mají co děstva. Děkuji za kočíka. Co plázníte lidi? No a Majko odešel, super. Fakt super. Tak už jsme v píči, hej. Tak už jsme v prdeli lidi. Děkuji. Děkuju tady, balci, děkuju. A děkuji Lucina za kročíka. Děkuji za ty zajídáky, děkuji. Lejte s vámi, Brighton, děkuji. A pěkně se zatahuje lidi vepředu. Kámínko, děkuji. Pojďte, nás dělíme to ještě. Vál, děkuji za osvědčování za TikTok. Děkuji za miluji tě, Pavlínko. Děkuji, Lovec Anet, děkuji za sledování. Vál, děkuji. Děkuji za motýlky, zlato. Děkuji, Tesla, za osvědčování. Lubko, děkuji. Žaveko, děkuji. Děkuji, Teresko. Teresa, děkuji. Děkuji za vítězství lidí. Víte, klikáme ty lajky. Lajkujeme, sdílíme, prosím. Teresko, děkuji. Lumpy, děkuji.
Jo, děkuji. Děkuji. Je, děkuji za další korunku. Děkuji, děkuji moc. Děkuji. Čulís, děkuji za osvědčování. Maruško, děkuji. Snoopy, děkuji moc. Až follow, Snoopy. Seš Pepe, děkuji. Ne, já nestíhám dávat normálně sledovačku, já to musím napravit. Snoopy, děkuji. Já musím napravit ty sledování. Díky. MKS, děkuji. Snoopy, děkuji moc, děkuji, děkuji. Počkejme se lidi na výzvu. Jsme 51. lidi. Děkuji. Děkuji vám, jste úžasný. Mám vás moc ráda. Děkuji, Tomíku. Děkuji, Tese, děkuji. Bojfem, děkuji. Děkuji. Janíčko, děkuji. Já se mám, že moc nevnímám, ale já tady blokuju ty účty, tak sorry. Bojfem, děkuji. Kasi výzva nebude, děcka. To je škoda, lidi mě ty výzvy baví. Já pomůžu lajkovat. Aquarius, děkuji za sečování. Děkuji. Děkuji. Ale výzva. Maruško, děkuji. 50 sekund výzva, lidi. Tereskovi, děkuji. A je to... Ty jo. No tak to nedáme. Děkuji, Spajky, to nedáme. Potřebuju 4 houpačky, no to jo. 3 pistole. 4 houpačky. 3 pistole na peníze. 4 houpačky, děkuju. Děkuji za koblivu, ale tohle nedává se. Děkuji za houpačku. A to je jenom jedna, potřebuji ještě 3 houpačky. 3 houpačky. Ještě 3 houpačky potřebuju. 3 houpačky, prosím. Pojďte, cestování z té 3 houpačky. A je to naše. Pojďte. První tak, Anja Tykelmanda. 2 čáry, ahoj. Co ty jsi zlat? Kouky, lid, jsou... To nevadí, lidi, snažili jste se. Děkuju. Splnil jste to? Jo, mi poslal Irlandu, nějaký nový účet. První tak, děkuji. Nevadí, děcka, to se dalo čekat. Ty jsi co zač? Jsem se stát zázrak, aby jsem pořád vyhrávala já. Kolky, Vicová, Jovona, nevím. Multiříka, kolky. Plázen, děkuji. Samozřejmě, děkuji. Děkuji za koblížek. Cestování jste udělali si prdel. Řecko! Lidi, ty jsi skvělá, ti se dám moderátora normálně. Tyjo. Ale nemáš tam profilovku, tak já nevím, kdo jsi. Kolky, thank you very much. Kateřina Suchánková, budu ti říkat Káťo. Budu ti říkat Káťo. Lidi, Verčo, děkuji. Tady to blázna, to je na prvním místě. Sledujte. A všichni sledujte tady Káťu. Kateřinko, děkuji. Děkuji. Denisko, děkuju. Pojďte mi poslat planetu. Pojďte planetku. Kdyby jste dostala planetu, to se poseru. Mějaký jste to dostali, to se poseru. Takže planeta je víc než to, co chce on. Planeta je 15 000 koinů lidi. Lidi, bacha. Já skoro tě byl prostě za ty židly. Bacha na ten konec lidí. Kateřinko, pomoc. Děkuju, Maruško. Počkejte na ten konec lidí. Bacha. Tézo, děkuji. Bacha lidi, jo? Bacha na snipe. Děkuju, Spajky. Bacha na ten snipe. Pojďte, snipe pro Áďu. Adelka, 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 Adelka. Adelka, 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 Adelka. Nevadí se, 43. tak super. Děkuji. O kousek, lidi. MVP. O kousek, až někáte, dávejte follow.
pojďte, čekáme lajky líp. A jeden lajpíček, že příček. Evčo, děkuji za stěnit. Jana Absolonová, děkuji. Pojďte, lajkujeme. Jenom tapping. Já sami dej fotry lidi tady v tom, mě nemůžete dobře vidět. Michálo, děkuji moc. Děkuju! Lilo, děkuji. Marcel, děkuji. Lilo, díky moc. Počkáme se lidi na výzvu, jo? Maruško, děkuji. Pak splníme výzvu a potom pušem bomby. A všem žebříčku ukáže, kdo jsme. My se nikoho nebojíme. Takže pojďte zatím jenom lajkovat. Do výzvy jedeme do tapping. Pojďte, jedeme broučku, já vám pomůžu lajkovat. Nemůžu lajkovat, až mám ten filtr, nevadí. Denisko, děkuji. Máš ode mě to žádost o sledování. Kouka na Kodaň. To je zejtra, jo? Já jsem myslel včeru. Časně budu koukat na spáču s Kodaním. Jasný. Kolo lidí myslí o tom, co mě... No to, ničí se ta židla, jak zvaní houpeš. Děkuji, děkuji. Co mi chyba výzva? Děkuji moc. Ne, škoda. Pojďte, jedem ty lajky. Já psa nemlátím, ale to je jedno. Děkuji. Prosím, jedeme. Pojďte, klikáme ty lajky. Klikáme a sdílíme. Děkuji. 49 lidí, už padáme dolů. Kolikátý jsi? 49. Já jsem 44, takže už padám dolů. No, už taky no. Protože hodně lidí streamuje. Jo. Lidi, sedí ta čelenka, jak mám mokrý vlasy. Děkuji. Já věřím, že jo. Co? Odvezám si 3 body. Tak 3 body výhra se odvezám. Jedeme. Teď to spáta, víš? Dobrá přezdívka Šín. To vyhrám, na tomu nevřím. Vítej, uživateli Sparta. Konečně fakt něco předvedám tady v sezónu. Děkuji. Děkuji všem. Děkuji. Škoda, že nejsou výzvy. Děkuji Petro, děkuji moc holka, díky. Děkuji za parfém. Mám 625 členů lidí. Nikola, ještě díky za parfém. Vany, děkuji za čoky. Co vás, Riko, vytlapku cipíčo. Jasně. Ne, ještě to je v troubě, Týno, ještě to je v troubě. Děkuji za pánu. To není jen tak zapečený těsové, to není uvařený hned. Malá neznámá, mi ti zpátky. Děkuji za klobou. To není uvařený Týno hned. Malá neznámá, děkuji. To trvá Týno, než se to uvaří. Zmoří a dál zapečený těstoviny. To trvá Týno, víš? Madame deficit, děkuji, máš follow. Madame. Má, mňám, dala bych si, já vím, no, děkuju, Sapčo. Děkuji za rožičku. To se dám já sama, ale nevadí. Ale děkuji. A Honza si zase lidi radši oběd na jídlo. Ne, já si to, bych si nedal. Že to nemě není dobrý, jak všichni tvrdí. Ale je,
Kašli na to, co oni si lidi myslí, oni to děkuju nejí. Lidi. Za to oni to nejí, tak kašli na to, co oni si myslí, jako. Děkuji. Víš, že jejich názory tě můžou být vždy. Tak kdyby mi to nepnul, tak ti to řeknu, ne? Jako se teče, to je tý píču. Děkuji na to. Děkuji, děkuji. Fonu dokáže, že si jaké kůže děti. Pojďte lidi, já padám dolů v žebříčku do háje. Děkuji. Pojďte lidi, pojďte to nazdílet. A mě za chvilku budu končit, nenabíjí se mi mobil. Děkuji, už 43. No konečně, ty vole. To byl, myslím, neviděl jsem. Jo, děkuji za koho, já byla neznámá. Pojďte, poslat mi nějaké bombíky. Už by mohla být výzva lidí. Ale já neznám, ale děkuji moc. Až tam pak žádost o sledování. Co myslíte, bude tady dokolu už výzva? Děkuji, Alexandro. Doufám, nějaká normální výzva. Nějaká přenená. Děkuji, Denis, Danielo. Jsem si měl ve 3.15, by mohla být výzva lidí. Ale jste ne, tak by byl fakt smutný. Bez té výzvy to není tak zajímavý. Takže ve výzvě stačí jakýkoliv návrh, je to rozhodující. Market, děkuji. Děkuji, Market. Tyhle, zas nic. Děkuji za osvědčování. Proč nemáme výzvy? Teresko, děkuju. Ale děkuji. Děkuji za hřába. Anitko, děkuji. Sucho jsem skále, děkuji za sdělení. Pojďte, jedeme. Jo, já chcem výzvu. Jedeme, jedeme. Už to nebaví lidi, já tady dělám nic jinýho, že blokuju, ty vole. Už to fakt nebaví, hej. Niko, děkuji. In Volkova, děkuji za parfém. Já výzva. Prosím, máte nějaká normální výzva, to je nic velkýho. Trojnásobek, lidi, všechno se bude trojnásobek, když to s ním. 11 lidí, no. Takový nevím, nevím. Pojďte 11. Pojďte mi to splnit, prosím. 10. Ještě kousek. 8. Ještě kousek, prosím. 6. 5. 4. Kousek, prosím, jedem, ještě. 4. Ještě, prosím, lidi, mám vás ráda. Ještě kousek. Ještě jeden. A máme to v kapse. Šedma, oni to splnili. Pojďte, šedma lidi. Musíme to taky splnit lidi, je to trojnásobek. To rozhodne o všem. Děkuji. Lidičky, prosím. Děkuji všem. Prosím, teďka. Cíle všechny splňte, že máme trojnásobek. Deniso, děkuji. Prosím, jedeme, lajkujeme, sdílíme. Lajkujeme, sdílíme. Lajkujeme, sdílíme. Pojďte ty to. Ne. Kora, to si děláš, prdel. Ahoj, červená. Cíleček. Tyvo. Ne. Labuť, děkuju, Kateřinko. Lásko, děkuju. Jedeme. Pojďte. Jedeme. Trojnásobí, pojďte bomby. Mám vás moc ráda. Tady, cíleček, silnice přes záchod. Děkuju za srdce na dlaní, červená. Pojďte lidi. Děkuju za parfém, děkuju za růžičky, mám vás moc ráda. 5 sekund, 4, pojďte. Lajkujeme, sdílíme, děkuju Miky. Ty vole, 4260 bodů, to jsem ještě nikdy neměla. Lidi, to nesmíme to prodat lidi. To otočíme. Aspoň víče. Pojďte planetu, já chci vidět, jak vypadá planeta. Víče, prosím. Pojde. Děkuji za balonky, lásky. Já chci vidět, jak vypadá planeta, prosím.
Kdo mi pošle planetu, udělá mi strašnou radost. Lidi. Děkuji za odběr. Díky za odběr. Adelka, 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 Adelka Snipe, Adelka Snipe, Adelka Snipe. Nevadí, ale tak se vyná, to jsem musím. Děkuji. Nechali výjimečně vyhrát. Děkuji, Tarko, Niko, malá neznámá. Všem moc děkuji. A jedeme dál, bomby! Děkuji, bombíkujeme to, dál. Děkuji, malá neznámá. Děkuji. Dál bombíky! Pojďte, jedem ty lajky. Pojďte. Já nevím, jak mám říkat, tady tomu na tom pevním místě. A vracejte si fóm mezi sebou. Vracejte si mezi sebou sledování. Koukili, co vajou ona. Děkuji. Pojďte lidi, to tak. Anito, děkuji. Já ho možná ten cíl zmenším. Já ho zmenším, já to dám jenom. Co tam dám? Pojďte, já chci vidět planetu. Chci vidět planetu do prdel, já si prdel. Děkuju. Jak, máš tam šopaholik Pipinka. Pojďte, prosím, nenechte mě prohrát. Boni, děkuji. Pojďte lidi, pojďte, klikáme. Klikáme lajky. Puko, děkuji, puca. To je pěkná pohádka, na to jsem koukal lisi. Děkuji za sledování. Růžičko, děkuji. Boni, děkuji moc. Jedeme, lajkujeme, sdílíme. Holky, děkuji. Pojďte lidi. Lajkujeme, sdílíme, jedeme bomby. Thank you very much. Děkuji. Petronil, děkuji. A kdyby někdo chtěl, tak tančit a si tady zatancujeme. Tančit a dám. Pojďte, chci vidět planetu. Pojďte, bude víc zlá. Bude víc zlá? Ne. Co bude dál? Je jedno. Pojďte, klikáme. A říkám, teďka za svou hodně utekla. 42. 45. lidi. Děkuji. Váš follow. Pojďte, like. Vláček, Matyo. Matyo, se děkuju. 40. už jsem, to si děláš srandu. Ty kráso. Vidíte, teď dostáváme. Ta Adela, děkuji za růži. No ty, děkuji za lidi. Matyo, si fakt děkuju moc. Pistole, Jirko, děkuju! Děkuju moc! 39. 30. Motýlci, děkuju! 39. jsem malá neznámá, zůstaň u mě to je lepší. Lidi, pojďte to dále. Já jsem 39. to si děláš srandu. Srdce na dlaní, Jirko, děkuji! Děkuji, Jiříku. Nevzdáváme se. Děkuji za motýlky. Maško, děkuji. Děkuji moc za povlčené mušličky. Kolky, prosím tě moc. Pojďte, planeta. Pošlete vy planetu a máme to v kapse. Když pošlete planetu, máme to vyhraný. Děkuji za osíčka. Petronel, Boni, děkuji. Malá neznámá, děkuji za motýlky. Lidi, pojďte, tančící Adam, zatancujeme si. Papičko, děkuji. Pojďte. Malá neznáma, děkuju za růžičky. Nevzdáváme si, to dáme. Pojďte, lidi. Pojďte, mě dostat na 20. místo v žebříčku. Pojďte, to někdo snajknout. A nebo nejlépe na 10. a budu úplně šťastná. Když pošlete potápění s velrybami, tak jsem před Adelkou kousek. Kapre, děkuju. Lajkujeme, sdílíme, Tomáši, děkuji. Pojďte, ještě minutu. Nepřistáváme. Pojďte, Sovko, lidi. Děkuji. Šepda, hlavu sledování. Poslední 10 sekund. Už jsem 40. kruci písek, honem. Pojďte. Marci, děkuji. Pojďte slajet. Pojďte to smáznout. No ty, já si děkuju. Lidi. Nezapomeňte, srdcadlový květ, děkuju Matyasi.
Lidi, prosím, tady Adámek. Prosím, lidičky. Tam nás teďka převálcovala lidi. Pojďte ještě kousek, snaj! Snaj! Pod Milonci! Jo, se 39. Puka, děkuji moc, Puka. Puka, Puka. Pojďte lidi, teď rozhodíme. Všichni máte ode mě sledování. Mončo, děkuji. Pojďte hned jeden bomby, klidně hned. Ukážeme, že jsme jim myslní. A Puka, Puca, děkuji. Moc děkuji. Pojďte lidi, jedeme ty lajky, jeden bomby. Pojďte, lajkujeme, sdílíme, lajkujeme, sdílíme. Nezdáme se, budeme bojovat. Hejte, klikáme ty lidi. My se nevzdáme, budeme bojovat. Děkuji, jo, ty už máš lajky. Jana Kopecká, děkuji. Klaudia, děkuji. Lajkujeme, sdílíme, lajkujeme, sdílíme. Děkuji za konfety. My se nevzdáme, my budeme bojovat. Pojďte, lásky moje. Klaudia. Ukažme jim, kdo jsme. Market, děkuji. Děkuji, lidi. Jste skvělý. Sebi, 14, děkuji. Pošlete mi planetu a budou v prdeli, pardon. Marci, děkuji. Já se nezvedu tady teď. Pojďte. Děkuji. Lucí, děkuji. Pojďte, doufejme, že ve 3.15 bude výzva. Mohla by být. Mohla by být výzva. Mohli byste to splnit a pak byste mi to ukázali líp. Maroši, děkuji za ružičku. My jsme lepší lidi, jsme lepší. Víme něco, děkuji, vítej tady. Přece ne, to nebude, jak říkají lidi, přece mi nesebere sledující a všechno. On na to nemá být slavný na internetu, pojďme mu to ukázat. On mi nesebere sledující ani dárky. To si nedovolí, pojďme mu to ukázat. To je hodně, ale to dáme. Pojďte, Vláček, to dáme. Co? Pojďte, prosím. Pojďte to splnit. Matthew, nebo teda Matiasi. Pojďte mi to pomoct, pojď Kateřino. Růžičky mi nepomůžou. Lidi, to dáme. Růžičky nám nepomůžou, pojďte. Děkuji, Renát. Prosím, pojďte mi to splnit. No tak, lidi. Vláček, nebo cestování s tebou. Pojďte, Pranu, a je to naše. Ne. Korčiske, to je děkuji, ještě kousek. Lidi, děkuji za Vláček, Klaudia. Ještě kousek. Pojďte. Ještě kousek, pojďte, Matiasi, Kateřino, prosím. To je zlo. Nesplnili. Děkuji, Monči. A Klaudia, děkuji moc. Děkuju. Sebi, děkuji. A pojďte ty největší bomby. Děkuju. Děkuju, děkuju, děkuju. Děkuji, lidičky. Děkuji. Děkuji za růžičky. Děkuji za cestování s tebou. Děkuji. Nehoupej se na ty židli, kolika to mám opakovat. Děkuji. Poslední dole a vypínám to. Já to nemám nervy. Ahoj. Henry, je to ahoj. Když se nenabíjí lidi mobil, já to musím vypnout. Když se vůbec nenabíjí mobil. Já to pak lidi to, ještě tak v 10 to zapnu děkuji. Potom, v 10 večer. Na ty, děkuji, Klaudia. V 10 večer to pak ještě zapnu, já musím natočit něco na YouTube. Já musím dát něco na YouTube, jako. Děkuji, 2000 jsem předtím. Já musím natočit lidi prostě něco na YouTube. Děkuji. Jo, to vím. Děkuji, Lilu.
ty, děkuji. Děkuji. Bacha na ten konec, ty nás nesnajpy, jo? Jako někoho. Tak vybitej telefon lidi. Aneško, děkuji. Děkuji. Klaudia, děkuji moc. Tak a budem končit lidi, že se nenabíjí mobil.